Partnerem Deskofobie je internetový obchod s deskovými a karetními hrami deskoland.cz. Ahoj, dnes se podíváme na hru, která obsahuje velké plastové figurky a jejím tématem je souboj japonských mistrů bojového umění v aréně. I takto by šla popsat abstraktka Onitama. Hra určená pro dva hráče s dobou na party zhruba 15 minut. Nakladatelstvím, které stojí za tímto titulem, je Arkham Wonders. Dva mistři jsou připraveni na blížící se souboj. Každý z nich si sebou přivedl 4 své nejlepší žáky, aby ho v boji podpořili a pomohli mu udolat svého soka. Početní převaha však porážce nepřítele nestačí. Hlavní zbraní mistra je jeho výcvik. A tak pouze ten, kdo disponuje vychytralostí opice, výdrží slona a silou draka, dokáže přemoci svého soupeře a dosáhnout tak vítězství. Příprava hry je velice rychlá. Stačí rozvinout hrací plán, na startovní pozice umístit figurky mistrů a jejich žáků, z balíčku 16 karet pohybů vybrat 5, 2 z nich přiřadit každému hráči a 5. umístit vedle hracího plánu. Barva na této kartě určí, kdo souboj zahájí. Existují 2 způsoby, jak hru vyhrát. Prvním je poražení protivníkova mistra posunutím některého z vašich bojovníků na jeho pozici. Druhou možností je prokličkovat svým mistrem mezi bojovníky protivníka až k startovní pozici toho nepřátelského. Ten, který dosáhne jeden z těchto podmínek, vyhrává hru. Ve svém tahu si hráč musí zvolit jednu ze svých 2 karet pohybu a posunout libovolnou figurou způsobem, který je na ní zobrazen. Využitou kartu poté odloží stranou vedle hracího plánu a dobere si místo ní tu, která tam ležela předtím. Hráči se střídají v tazích a souboj tímto způsobem pokračuje až do chvíle, než některý z mistrů dosáhne svého vítězství. Onitama je hrou, kterou je velmi jednoduché naučit se hrát, ale obtížné umět vyhrát. Inspirace šachy se zde sice popřít nedá, ale odlišnosti proti své předloze jsou dostatečně velké na to, aby stálo za to si hru pořídit. Zavedené mechaniky jsou příjemně obměněny a podány ve velmi stravitelné podobě. Fakt, že v každém kole máte k dispozici 5 figurek, kdy se každá může pohnout 2 různými způsoby a ty se navíc v každém kole mění, hře dodává značný taktický rozměr a v kombinaci s nutností sledovat, jaké možnosti má váš soupeř a jakou kartu mu pro příští tak poslat, vám každá partie značně potrápí mozkové závity, což je u abstraktní hry určitě dobře. Čím však Onitama zaujme na první pohled, je určitě velmi vysoká úroveň zpracování. A to už od netradičního provedení podélné krabice s magnetickým výkem a přesně padnoucím inzertem. Nádherně vypadají figurky z těžkého tvrdého plastu a v pozadí nezůstává ani krásně ilustrovaný gumotextilní srovnatelný herní plán. Celkově jde o velice pěknou abstraktní hru, ve které díky množství různých karet pohybu je každá partie trochu jiná a vy na ní máte stále co objevovat. Dobře fungující mechanismy spolu s až přehnaně kvalitním zpracováním vytváří celek, který rozhodně stojí za to, abyste vyzkoušeli. Ostatně o kvalitách této hry vypovídá i fakt, že byla pro vydání vybrána projektem Dice Tower Essentials Toma Vasila. Ten si dal za cíl vyhledávat starší nebo méně známé hry, které by rozhodně měly skončit na vašem stole a které by neměly zapadnout. Já s ním v případě tohoto titulu rozhodně musím souhlasit. Děkuji vám, že jste se dívali a u příští recenze. Ahoj!